Tak jo, chápu teda metodu, že tohle je nějaká bezpečnější metoda s větší šancí úspěchu, když to budeme postupně takhle přerůstat a šířit se. V čem to spočívá? Jasně. Hele, spočívá to v tom, že ty vlastně, je to přesně jak říkáš, jo, ty vlastně jako nenapíšeš systém celý a bereš jednotlivý části. Stejně jako ten parazit nebo ten fík prostě obrůstá ten kmen potom těma kořenama ze strany, tak ty tady bereš jakoby části systému, který nejsou tím kórem, úplně tím jádrem většinou. Začínáš takhle, začínáš je separovat, dávat je pryč a stavíš je znova v nových technologiích, v novém technologickém stacku. A napojuješ toho na ten starý systém. Takže jakoby máš část systému, která už je nová, která je stará. Pro techniky to funguje, že tam dáš nějakou fasádu a teď se ti routuje to volání, buď to do nové části nebo do starý. A je tam dost práce s tím, i aby si napojil tu starou část systému na tu novou část, že jo? Protože ty musíš šáhnout i do té staré, nejde to jenom o té nový. To je asi strašně jako důležitý říct.